U rybníčku Biřička se poslední dubnový den sešla spousta Hradečanů. Jako každý rok tady oslavili poslední dubnový den, tedy čarodějnice. Zapalovali se ohně, opékali špekáčky a někteří jen tak rozjímali u vody. Já upřímně chodím už od 15 let. S kámošema jsme sem vždycky chodili, měli jsme tady největší oheň ze všech. Vlastně dalo by se říct centrální. Letos nám ho tamhle zabrali. Ale letos se budu zase snažit mít největší oheň tady. Já se budu ptát na to, jestli chodíte pravidelně sem na Biřičku, na čarodějnice. Ne, já jsem tady dneska poprvý. A líbí se vám tady? Je tady moc fajn. Dřív jsem sem chodil s babičkou a tak na to mám hezký vzpomínky. Pálení čarodějnic je původem pohanský svátek a má dlouholetou tradici. Jde o jeden z nejvýznamnějších pohanských svátků. Šlo nejen o oslavu jara, ale také plodnosti. Kromě toho lidé věřili, že se právě tuto noc slétají čarodějnice na divoký rej. Aby se před nimi ochránili, zapalovali na vyvýšených místech ohně. Proč se čarodějnice pálí, už ale mnoho lidí nedokáže vysvětlit. Jde o starodávnou tradici vyhnání vlastně zlých duchů vlastně z vesnic. Je to nějaký starý pohanský zvyk? Teď se přiznám, že netuším přesně. Pamatuju si, že mi to určitě říkala babička, ale nespomenu si. Aby noc spojená s pálením čarodějnic neskončila tragicky, hlídkovali u Biřičky celou noc strážníci městské policie.